zdravím vás Vlk 098 a vítejte u dalšího videa z téhle krásné hry The Walking Zombies 2. Samozřejmě tohle už je čtvrtá epizoda, což mě překvapilo, já myslel, že skončíme dřív, ale jo, dostali jsme se až na čtvrtou a to je dobrý. Včera jsem vydal tu předchozí, takže dneska vydáme další, což znamená, že koupíme si pak klíče. Co tady ještě máš? Uvazy. A munici dobro. Kam to lezeš? A munici dobroky na tu tak trochu nemáme. Počkat. Přesně, a jsme na nule. To je to, co chceme. Nebo snad ne. Co má ESO za questy schválně? Obrana území. Ne. Obranu území nemám rád. Můžem někdy to zkusit, ale obrana území tu nemusím. Máš hlad? S tím ti nic nepomůžu. Nechci poklad banditů. Štvu na to. A jo. Dneska, teda v minulém díle, jste ho neviděli, tak Frank, nebudu říkat co, protože koukněte se na minulý díl, jestli jste ho neviděli, ale jo, sprcha, koukněte se na předchozí díly a nic nechci, jo, uvidíme schopnost mluvení, nechci, dobře, já bych to tak koupil. Tohle je strašně dobrá zbraň totiž. Tak víte co? Já to tady na chvilku stopnu a jdu čumět na videa. Co znamená, že jo. Takže jsem zase zpátky. A máme... Tak tu zbraň budeme mít v příštím díle, protože máme jen 70 a víc mi jich to nechce pustit, takže dnešní quest je s bohem vědecké základně. Počkej, co máme za výzbroj? 13, to mi bude stačit. Glock, když tak rezervní gra. Dobrý, takže jdeme na to. Tohle je nejzajímavější quest. Ježiš, co to tady mám na obrazovce. Tak je vezmem po hlavě brokovnicí. Já takhle poběhnu. A jak můžete vidět, tak už asi víte, co se bude dít podle tohohle. Tady, jestli si pamatujete v minulém díle, byla jedna věc. Easy. Tady nějaký profesionál? Ne, jenom já. S bohem vědecké základně, tu vědeckou základnu budeme odpalovat, což znamená, tady se to někomu asi líbit ne, tady se to asi někomu nelíbí. Vpravo, vlevo nic. Teď to začne. Teď jsme tady. Tady. Experiment 626. Experiment. A tohle si chvíli pravdě. Thank you.
došlo. Přijde. Poslední rána, to bude hlava, to bude hlava. Tak ne, tak poslední bude, to bude. Jak odletěl. To byl lehký boss fight, upřímně, jsou tam aj těžší. Jo, další reklama, jsou tam vážně aj těžší. Ježiši. Teď to bude útěk ve stylu. Štvu na vás, zombíci, stejně tady všichni poumřete. Stejně tady hebnete. Jak z takovej těch filmů, jak tam běží a hroutí se to za nima. To je dokonalý. Což znamená, jo, tohle byl boss fight. A ne, není to jediný boss fight, protože jich tady vážně hodně. Jedem zpátky. Jedem zpátky. Ježiši. Od včerejška už nejsem ospalej. Už je 8, už je dobrý. Ne, jako minulý, když jsem to točil nějak před 8. Teď je 8:30. A jo, tohle byla poslední quest. A jedeme do Springfieldu. To je další lokace, tady máte všechny lokace, které zatím vyšly. Open World, City of Sun a North Town. Jsou všechny lokace, co zatím jsou. Tak se načti. Spotřeba benzínu je strašná. Zamčená bedna. To by mohl být zajímavý quest, upřímně. Zkus najít klíč. Nemáš klíč. Teď. Takže hledáme šutry. Tady je ještě jeden. Jako vždycky se vsadím, že to bude po tím posledním. Není? Kde je ten poslední shooter? Kde je? Bedno, nemůžu tě vypáčit.
Nemůžu. Buď jsem slepej a někde ten klíč byl. Ale ne, tady není. Já ho fakt nevidím. To je blbý. Tak nic. Další blbá reklama. Tak ten klíč jsem nenašel, fakt že ne? Máme 2 litry. Ne, máme plnou. Což znamená, že jo, tohle byl boss fight a cesta do Springfieldu a bedna, kterou jsme nenašli. Tohle je nová lokace. Hezká. Realita. Kolik potřebuje? Pět tisíc. Ten si ze mě fakt dělá. Ten si možná ze mě bude dělat sran. Jeff. Opilec. Tady mají všichni, jak koronavirus toto je. Všichni roušky. Ty vole. Jeden pak klíč. Já totiž level up. Jo, dal se u prachy, tomhle opilci. Neutrať to za chlast, přesně moje slovo. Umírta. To je trojhlavní. Tohle. To pak uvidíte. Je tady něco? Není dobrý. Tára. Dobrý. Luxor. Tady máte všechny hekování. Všechny v obtížnosti. Nejlehčí to je na pohodu. Těžší tady je. Jedna chyba. Ještě nejtěžší. Na jeden pokus. A pak tady máte ultra hard. Ne. A to už je vážně složitý. A když to neuhádnete, dávám to. Na posledním. Easy. Hacker Neo. Máme perk? Jo, máme perk. A tady, jestli se nepletu, je časopis Příroda. Pomůžeme Jeffovi.
A samozřejmě tady máme aj novou mapu, která je větší a žere víc benzínu samozřejmě. Proč tam furt lezou ty blbý reklamy? Dobrý. Nové kola. Nové kola. Nejsou to nová kola. Co to je za příklad? Tady není příklad, co to tam vývojáři napsali? Nové kola. Uf, nepřijde. Ježiš, tenhle vždycky k vám přijde a odbouchne se, koukně. A dávám tu strašnou pecku. Já na něj ve většině případech neplýtvám munici, protože stejně z něj nic dobrýho nepadá. Nové kola. Mám jedno. Same zombie. Koukněte. Když ho takhle hezky nabejtíte, tak může to v klidu zdrhnout. A samozřejmě s novou lokací přichází i noví animáci. To byl jeden z nich. Flashbang. Kde mám hledat? Zpátky a tady je někde kolo. Tady. Uo. Tohle jsou po zemi se plazící zombie škole. Pes. Ne pse, ne pse, ne. Promiň pse, ale musí to jít. Počkat, co jsem to dostal za knížku. Nic, to. Tohle vás postupně healuje. To je strašně dobrá věc. Jak vidíte vlevo, tak mi to přidává vlevo nahoře. Takže by v kufru. Máme? Najdi vole. Už tady žádný zombíci moc nejsou. Tak nic. Tak jsou. Policajt. To je podobný jako tenhle ochranka. A je stejně podobně vodolný. Stvrdně na to budeme brát. Ne? Pasti. A tak nic. Samozřejmě rychle odejít, protože tady přijdou za rohy. Nehodné. Čmutko. Já jsem nečíkal, že budeš tolik životů. Co jsem tady našel? Nic. Tohle bude taky pas. Nejdi. Tohle už je. Říkám. A jinak. Tady je novej druh.
páčení, protože tady musíte aj zároveň zadat postupně ty, postupně právě že tyhle páčky. Abyste mohli odemknout ten trezor, teď jsem měl zrovna štěstí. Tady bude kanistr benzínu určitě, hele. Je tady. Nové kolo. Jo, jako pět kol, jako ještě volant, čeká. Furt ty samý reklamy. Tak jedem zpátky. Horda zombie psů. Zkusíme se vyhnout, protože horda neúspěch. Jak jinak? Horda zombie psů je prostě hromada zombie psů. Co byste čekali? A je fakt hodně těch svín. Promiň. To je nějaký vlčák, ne? To připomíná nějaký vlčák. Promiň, ale musíš. Tady jak tam trsá s těma flaškama? Tady vpravo, dole. To je dokonalé trsá s těma flaškama. Napít se, zamávat s flaškou a je to v pohodě. Prodám to touhle, protože víme, že tady jsou dva obchodníci. Má to kola. Vlastně on vám to auto pak dá na prodej. Volta. AK-47. Slip. 17 000 je strašně moc, hele. Rádiová věž, ne. Tam jsou další nový animace. Rádiová věž je strašná ohledně těch animáků. Rádiová věž tu nemám moc rád. Však uvidíte sami. Sakra, mě dochází munice. Tak počkat. Tak jsem zpátky s nějakou tou municí. Ty jsem si nevšiml, že mi dochází. Tohle jsou ty nový svině. Netopíři. Já se tu je na pohodu se střelit, ale... Jsou to. Je to strašný. To zabiju. Tohle jsou další noví animáci zombie vězni. Jsem takhle ráda upadává hlava. Já na tebe fakt vyplácám celý zásobník. Ty zmude. Máš to. Máme nárazník. Ale on bar. To jak se v tom vzduchu ten netopír bagnu.
zase dolů. Tak já si teď budu radši používat brokovnici. Protože ta lepší. Ona mi teď máme víc munice. Na tři ráno. Pamatujete, tam padali na jednu? Vždycky v první nebo když jsme jí dobili hlavu. Netopír. Vině. Umráčení taky dává netopír. To znamená, že nechci tam se plán dostanou. Ještě jednou. To už by snad mohlo stačit. Tak zase bude další nějaká horda. Samozřejmě, že jo. Pés. Klasika. Pliva. Tohle je zatím normální verze, tak tam bude ještě horší verze. Tak tam bude trochu pliva. Ale to je na... To uvidíte později. Proto plivač je strašný. Netopír. Ten mi dal. Já si prostě neuvědomím, že je tam proč obrazovky a proč. Se pokudete, tak tady, jak to držím, tak když jdu dozadu, tak tam nemám dost prostoru na ten prst. A jdu pomalu. Zadní krc. Tyhle netopíry jsou jenom na týhle věži, jenom na týhle rádiový věži. Jinak nikde jinde jsem je neviděl. Já jsem taky plivač, ale granátů. Ne. Musanec si dá. Jsem přímo brokama. Netopírek je malej, se blbě strašně trefuje. Zabij. Ne, tady je radiace.
Lebo, tak počkat, tady se dohýlujem. Že tady nám to bude ubírat. Přesně. Máme nebo nejlépe do města. Proč tam furt jsou ty blbý reklamy? Co znamená, už točíme chvilku? Co znamená, že jo, teď vystoupím a tady bych to asi zapíchnul, protože máme půl hoďky za sebou a splnili jsme toho dneska celkem dost. Zabili jsme bosáka, dostali jsme se do nové lokace, zničili jsme vědeckou základnu. Sada na opravu auta, to je ten poslední nejtěžší quest. Takže ještě si rozdělíme perky a jo, tady bychom to dneska zapíchli. Rychlé léčení. To berem, rychlé léčení se vyplatí. Co tady nabízíš? Tohle od tebe odkoupím, celou tisícovku. Ale jo, tak tady to pro dnešek zapíhneme, jestli se vám video líbilo, prosím dejte like. A jo, máme tady ještě dost lestů, tak zatím čus.